Mezinárodní festival Divadlo evropských regionů zaplnil hradecká divadla, ulice i desítky dalších míst po městě. Oslava divadla je každoročním vyvrcholením divadelní sezóny. I letošní ročník přinesl to nejlepší z domácí divadelní scény a samozřejmě zajímavé hosty ze zahraničí. Všechny tři subjekty, což je Klitzperovo divadlo, Divadlo Drak a Open Air, jsme připravili dohromady 387 představení během těch 10 dnů. Jsou to samozřejmě nejenom divadelní představení, ale různé dílny, výstavy, performance. Divadelní festival má mnohaletou historii a během festivalových dní ožije celé město. Akci podporuje i statutární město Hradec Králové. To už tak nějak úplně patří k tomu Hradci Králové. Hradec skutečně těchto 14 dnů žije a je tady spousta zahraničních návštěvníků, a to nejenom různé divadelní soubory, ale i spousta diváků, kteří přijali. To se divadelní festival konal už po 22.